Ahojte, ukážu vám, jak udělat aristodeskriptní geometrie, který máme zadaný. Je to ten první, kolma axonometrie. Zobrazte kosý kruhý válec. Začneme znova a lépe než minule. Uděláme si ten počáteční trojúhelník, který má rozměry 120. Tak. Tu kružítka si vezmu 100. A 110. Mám ten trojúhelník x, y, z. Kružnice si smažu. Nyní udělám výšky trojúhelníka z bodu kolmice do strany. To mám osu z. Poté výšku na další stranu do bodu. To mám osu x. Poté výšku na další stranu a mám osu z. Tady mi vznikl počátek a mám osy. Teď potřebuji získat body, takže si sklopím počátek, sklopím si ho dolů, sklopím si s ním i xovou souřadnicovou osu a zovou souřadnicovou osu. To se udělá tak, že si najdu střed trojúhelníka téhle strany, udělám si taletovou kružnici, tam mi protne zovou souřadnicovou osu a tam, kde mi protne, mám sklopený počátek, to je tady. Spojím si počátek sklopený s x, mám sklopenou x souřadnicou osu. Spojím si sklopený počátek s y trojúhelníka, mám sklopenou y souřadnicou osu. Na ní pak budu nanášet body. Skutečnou velikost. Smažu si taletovku. Tak. Nyní si nanesu bod S třeba. Začneme bodem S, který má souřadnice 30, 30, 0. Xová je 30. Nanesu sem. 30. Kolmice nebo rovnoběžka s osou skupenou osou Y. Má taky 30y, nanesu a z kolmice nebo rovnoběžka se sklopenou osou x. Vznikl mi bod, já ho značím v závorce. Tyhle body značím v závorce, vznikl mi bod S0 nebo S v závorce. Já už si ho napíšu. Závorce jsem řekl, tak. Ten bod si teďka přenesu do nárysu, po ordinále mám vlastně průnik těch skopených os, ty si po ordinále přenesu xové souřadnice osy skopené, si je přenesu do xové souřadnice v osy, to samé s yovou, takhle si je přenesu, udělám si rovnoběžku s osou y do bodu průniku v ose x. To samé udělám i s průnikem s osou y, udělám si tam rovnoběžku s osou x, ne se sklopenou, ale s tou skutečnou prostorovou. Zkrátím. A mám S1. S1. Ten mi vlastně leží na té, v tom prostoru, protože má zetovou nula. Zetová se rovná nule. Tak, nyní si tam nanesu S s čárkou. S s čárkou má souřadnice 30, 0, 100. Takže S čárku má 30 na xové, to mám tady.
Tady mi vznikne S čárkou v závorce. Ten si po ordinále přenesu zas nahoru. Tady mám S1 s čárkou, pokud to mám udělat nějak systematicky. S1 s čárkou. S čárkou 1. Tak, a teď potřebuji nalézt zetovou souhranici toho SK. To si potřebuji skopit zetovou souhranicovou osu, skopím si ji nalevo, takže si najdu střed trojúhelníka této strany XZ, budu skápit Xovou a Zovou, Xovou už nemusím, mám ji skopenou dole. Zase taletovou kružnici, tam, kde mi to proto Yovou souhranicovou osu mám skopený počátek opět, spojím s bodem Z, prodloužím, tak, a to mám vlastně skopenou zetovou souhranici, tady tuhle. Smažu si střed trojúhelníka, taletovku a nanesu těch zadaných 100. Nanesu od počátku. To je někde tady. Tyhle si převedu na zetovou souřadnici, tím, že udělám rovnoběžku s osou Y do těch 100, co jsem si nanesl. To mi protne zetovou souřadnici. Prodloužím si ordinálu bodu S. Udělám si rovnoběžku s osou X do bodu průniku na té Z. Ta je tady. Jak jsem si vlastně převedl těch 100 do zetovky, tak s tama udělám rovnoběžku s osou X. Já si to pokrátím. Takhle. Tak. Tam jde mi to proto tu ordinálu, kterou jsem si navýšil. Tam mám S1. Blbost? S čárkou, ne jedničku. Nahoře si dám jenom čárky. V prostoru mám body s čárkama, dole v nárysu mám body s jedničkama. Tam mám S čárkou, tady. S dovolením si už umažu některé nepotřebné čárky. Tak, vytvoříme si nějaký křížek. Tak. Tohle je maličko, znovu, abych se v tom vyznal. Umažu, ještě nechám, smažu. Tak, teďka si potřebuji udělat nějak tu elipsu. Tu si udělám tak, že si udělám, spojím si vlastně S1 a S-ko, tam budu nanášet v nárysu později pak tu velikost B na vedlejší osu elipsy. Takhle si je spojím, mám vlastně jakoby vedlejší osu elipsy. Na to udělám kolmici do bodu S1, kde budu nanášet Ačkovou velikost na hlavní osy. Platí to, máme vlastně zadaný poloměr 40, platí to, že v elipse se zachová ten poloměr. Takže si nanesu na tuto kolmici na hlavní osu 40. Tak. 40. Nechám si to tam rovnou jako vrcholovou kružnici, kterou budu později potřebovat. Dám si tam budíky. Tady mi vznikl
Ačko. Tady mi vzniklo Bčko. Kousek za osou X, Y, pardon. Tak, nyní potřebuji zjistit, ještě moment, pojmenuji body. Tady mám vlastně A1 nárysu. B1. Teď potřebuji zjistit velikost B, abych vykreslil elipsu. To se udělá proužkovou konstrukcí. Do bodu A vedu rovnoběžku s osou X, takto. Do bodu A rovnoběžka s osou X, do bodu B, rovnoběžku s osou Y. Takto. Tam, kde mi to protlo, mi vznikl nějaký bod, který si pojmenuju já K. Tady tento bod. Je to v podstatě bod elipsy, tam se zachovává pravý úhel, jak jsem si udělal ty rovnoběžky. Tady v tom místě se zachovává pravý úhel, proto se to tak dělá. A já si ho nalezu K1. Z tohohle bodu vedu velikost A, neboli poloměr kružnice, což je 40. A to mi protne vedlejší osu elipsy, to je tahle. Tady je ten průnik, já si ho spojím s káčkem. Platí to, že to, co je nad hlavní osou elipsy, která je tahle, potom bodka je velikost A, velikost B, kterou hledáme. Já si ji získám. Autokedu trochu laicky. Takto, takto. Kružnici si možná ještě schovám. Takhle. Tady mám vlastně velikost B. Tady odsaď, podsaď. Přenesu si do S1 nahoru. Mám vlastně jednu vedlejší stranu elipsy a ještě si ji přenesu dolů. Já to vykopíruju. A mám bod C1 a D1. D1 mi vyšel kousek nad S-kem. Pardon, C1. To je vlastně jedno. Tak, vykreslím elipsu. Hyperoskulačníma kružnicema, ta se dělá tak, že si do bodu D udělám kružnici nebo půlkruh o poloměru A, což je 40, a do bodu B1 například, nebo opačně, to je jedno C, buď Cčko, Dčko, Ačko, Bčko, to je jedno skudma. Je důležité, aby z hlavních bodů byl poloměr B, z vedlejších bodů poloměr A, tam, kde mám průnik těch dvou kružnic, což je spousta čar. Ta mě zajímá. Tenhle průnik tohodle. Je to vlastně průnik velikosti A kružnice a velikosti B kružnice. Já si to prodloužím. Nebo taky ne.
No a takhle se vlastně vytvoří hyperrozkláční kružnice. Tak. A vyrysuju tak elipsu. Já si vyrysuju jinak. Tak a mám elipsu. To samé udělám nahoře, takže já si to s dovolením překopíruju. Nebo ještě ne, protože si tam udělám nějaké body. Udělám si ohniska. Ohniska se dělají tak, že z vedlejšího bodu udělám poměr 40, nebo i velikost A, vzniknou mi ohniska. Ohniska mám tady. Tomhle bodě, tomhle bodě. F1, F2, už umažu tu velikost, co jsem si nanášel, spojím si S1, S1 si spojím s S čárkou, tohle je osa válce. Na to budu dělat kolomice do ohnisek, později to budou body dotyku toho protečny, té elipsy, abych vlastně udělal hrany toho válce. Tak já si teďka tu elipsu přenesu i nahoru. Kopírovat, vložit, vložit. Tak, nahoře mám totožnou elipsu. Body si přejmenuju. Tak jak jsem říkal, v prostoru si dělám s čárkou. Tak, nahoře mám elipsu. Prodloužím si osu válce, abych na ní mohl nanést ty kolmice z obou ohnisek. Kolmice do jednoho ohniska. Do vrcholové kružnice mi vznikne průnik. Do druhého ohniska. Vrcholová kružnice průnik, bod dotyku. Že bych špatně označil. No, trošičku jo. Tahle mrška sem. Tak. Ne. Ale jo. Špatně jsem uchopil body, jak jsem tvořil elipsu, tak se omlouvám. Mají být takhle. Tak, to samé udělám dole. Kolmice na osu válce do prvního ohniska. Bodotyku, vrcholovka mi to, proto mi to vrcholovou. To samé tady. Kolmice. Tak. Bodotyku. Tož, tak.
Tady mám jeden bod dotyku, druhý bod dotyku, třetí bod, čtvrtý bod dotyku. Takhle udělám vlastně stěny, hrany toho válce, které jdou vidět. Tak já si je udělám. A mrško, když jsem tě zpravoval. Hip. Ne, sere na mě, seru já na ní. Takže, spojím si portiku s ohniskem a mám vlastně hrany válce. Tak, aby to bylo lepší, já to trošku zvýrazním. To už vlastně máme. 40. Tak, to je ten válec. Tady mám hlavní osy. Nyní nanesu tu přímku. Mám body P a Q, kterými je ta přímka dána. Bod P má souřadnice minus 60,00. Tak já si to nanesu sem dolů, protože se mi to tam vleze. Pokud by se vám to nevešlo, nic se neděje. Můžete to nanést i tady, když si skopíte tu xovou. Tak minus 60 mám tady, nanesl jsem si bod P. Protože má souřadnice 0,0, tak v podstatě je to P v závorce. Teďka tam Pčko nemůžu dát. Je tam Pčko v závorce. Nyní si ho po ordinále přenesu na osu X nahoru. Tady do tohohle. Tam mám P1 a P s čárkou. Vlastně P1 se rovná, pardon, P1 se rovná P s čárkou. Teď si nanesu bod Q, ten má souřadnice 20-40-20. Na Pčku mám totiž hotkey na vypnutí videa, což nechci. Tak, Qčko má 20. Znova. Dvacet, čtyřicet, čtyřicet, za sklomice si udělám, nebo rovnou běžku s osou X sklopenou. Vznikl mi bod Q1, blbost, Q v závorce. Kvěčko, závorce. Pod kvě si převedu do nárysu, že body na skopených osách XY si po ordinále přenosu na osy Y a X. Takhle. Takhle. Udělám rovnoběžku s osou Y do průniku s osou X, kde mi ta ordinála to protla. To je tady. To samé na druhou stranu, kde mi to protlo Y-ovou, ale rovnoběžku s osou X. Tak, to mi protlo tady. Mám Qčko v náryse. Neboli pro mě je to Q1. Tak, dám mu křížiček. Smažu rovnoběžky, tady si smažu tyhle body, ordinály toho bodu. Tak, mám Qčko, Q1, teďka potřebuji Q s čárkou, takže musím nanést zetovou souhranici, která je 20. Tu si nanesu na skopenou zetovou souhranicou osu, která je tady. To je vončo. A kde mám tu nulu? Jo, průnik tady. Tady mám nulu. Tak. Od tam nanesu 20. To je nepořádek. Tak. 20.
Nanesl jsem zetovou souřadnici toho bodu Q. Teď si to potřebuji dostat na zetovou osu. Udělám si rovnou výšku s osou Y. Do toho bodu, kde mám těch 20, to mi protne zetovou souřadnici. Tady mi to protne zetovou souřadnici, těch 20. Tak, a já si to trochu ošidím, tím, že si vezmu tady toto do kružítka. Mám tady tenhle, tuhle velikost. Udělám si rovnoběžku s osou Z, to budu Q. Prostor, tak. Udělám si rovnoběžku se zetovkou. Nanesu tam tím kružítkem tu vzdálenost. A mám to tady. Jinak by se to udělalo tak, že si tady udělám rovnoběžku s osou X, rovnoběžku s osou Y prodloužím. Ty bod Q si, jak mám tady vlastně ty ordinály ze spodu, které jsem si už smazal, tak přenesu nahoru. To samé nahoru, tam mi to vlastně šmikne tu rovnoběžku a z toho bodu, kde mi to šmikne, vedu zase rovnoběžku s osou Y, tady zase s osou X a tak vlastně udělám takový kvádr a tam mám zdvižený bod Q tady někde, no tady, omlouvám se. Tady mi vlastně vznikl Q s čárkou. Q s čárkou, dám mu křížeček. Tak. Nyní zkonstruji tu přímku, takže si spojím P1 s Q1. P s čárkou s Q s čárkou. To je přímka v prostoru, která mi bude protínat ten válec. Udělám si ještě půdorysnou stopu, kterou budu potřebovat, což je S1 s čárkou a S1. Tady. Prodloužím si, abych s ním mohl dělat rovnoběžku. To je půdorysná stopa toho válce. Nyní si zvolím libovolný bod, který bude ležet buď, no, který si zvolím buď na jedna přímka je Q s čárkou, druhá je Q1, ta dole je Q1, tahle je Q s čárkou, v prostoru je s čárkou, Q1 je v nárysně, je jedno, kde si to zvolím, po ordinále to přenesu na druhou přímku, takže dejme tomu ku příkladu, to šoupneme, třeba sem, tak, tak, nebo možná trošku dál od toho, ať tam nemám nepořádek. Tak. Tady mi vznikl bod, který třeba pojmenuju, dám mu jméno. H s čarou. Tady mi vznikl bod H1. Je to libovolný bod na těch přímkách. Z tohohle bodu z H1 vedu rovnoběžku se stopou, půdorysnou stopou toho válce, takto. Z H s čárkou vedu rovnoběžku s osou válce, takto. Tam, kde mi to proto průnik mám tady, je dejme tomu bod Z, to je úplně jedno, co to bude. Z třeba. To si spojím s P1. Takto. Tam, kde mi to proto tu elipsu, což je bod tenhle a bod tenhle, to mám vlastně průnik, kde mi to protne. Z těchto bodů, vlastně jako v prostoru mi to tam protne, z těchto bodů dělám rovnoběžky s osou válce. S osou válce, to je takto, z tohohle bodu, kde mi to proto udělám rovnoběžku s osou válce. To samé do toho spodního bodu, mám dva průniky. Ten je tady.
Tak, a teď se musím podívat jenom, kde mi to protlo přímku quest čárkou v prostoru, která je tahle. Ta osa válce, kde mi ji protla. Šup. Tenhle bod. Já si tam dám křížek. Ha, který to je? Tenhle. Tak. Přenesu. Tady mám jeden bod. Druhý bod mi to protlo na této přímce tady. Tak, druhý bod. Teďka tam udělám viditelnost. To je ta přímka. Podívám se do nárysu, jak mi to jde. Zasune mi to tímto směrem. Vysune mi to tímto směrem. Když se na to koukám zepředu, takhle, šup. Toto vidím. Tenhle válec vidím takto. Tenhle bod, tuhle přímku, jak zasouvá, vidím. Nevidím ji až v tomto bodě. Až v tomto bodě vlastně zatímhle, takhle je v tom válci, do tohohle bodu, což je tady do tohohle bodu. A protože ještě kousek schovaná za tím válcem, tak nevidím ani tento kousek. Takže vlastně vidím jen to, co je do tohohle bodu prvního. Tak já si to odseknu. Odseknu si to tímto způsobem. Takto, takto. Udělám tam čárkovanou viditelnost. Tak to. A protože mi to jde kousek i za tím válcem, je to schovaná ta přímka, tak to prodloužím až pocať. Pod průniku je tenhle bod třeba XY, je to fuk. Pro pořádek to pojmenuji, když to bude celkem nepořádek teďka. Tak, Cčko mám tady. Tady mám Y1. X1. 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 Když to přenesu nahoru, mám x čárkou, tady mám x čárkou, x čárkou a y s čárkou, je blá, tady. Tak, tak, tak. Ještě samozřejmě můžu udělat teďka tu viditelnost toho válce. Tak se mi teďka nechce. Tak, tohle by mělo být všechno. Ještě pak možná upravit viditelnost té osy zatím. To si vlastně uříznu takto, takto. Takhle. Protože ta osa tam nejde vidět. Je před ní ten válec. Šup, šup, to samé udělám tady a tady. Tak, to mi mělo být snad všechno, mělo by to být, doufám, že správně. Vypadá to nějak takhle ve finále. Tak, mnoho zdarů, ať se vám to povede. No, doufám, že je to správně už konečně. Tak, zdar.